V důsledku aktuální situace v příjezdovém cestovním ruchu ruší Jihočeská centrála cestovního ruchu účast na březnovém veletrhu v Pasově. K tomuto kroku přistoupila i po dohodě s partnery, kteří se měli na akci podílet. Druhou akci, kterou jsme se rozhodli zrušit už dopředu, protože ta má být až za víc jak měsíc, je letošní Travel Fest. My místo Travel Festu výrazně posílíme odbornou konferenci TravelCon. Značná část prostředků tak bude využita na jiné marketingové aktivity. Takže my v podstatě chceme nabídnout kvalitní alternativu, aby když Češi mají dovolenou, tak aby přijeli do jižních Čech, kde v podstatě můžou zažít krásné jaro. Připravujeme na to speciální kampaň, která by měla na konci března vyběhnout pro celou Českou republiku. Sedm desítek průvodců z evropského regionu Dunaj-Vltava se setkalo v Českých Budějovicích. Základní idea je tři země, dva jazyky, tak tyto tři země se scházejí, aby prezentovali společný region od Dunaje k Vltavě. Toto setkání má část jednak čistě odbornou a pracovní, ale zároveň naše pracovní nasazení se i prakticky projevuje tím, že obcházíme památky, seznamujeme se s nimi a říkáme si takové zajímavosti, které nejsou až tak zcela běžně známé. Přeshraniční setkání hostila Českobudějovická střední a vyšší odborná škola cestovního ruchu. Naši studenti konkrétně připravili pro tuto akci gastronomické zázemí i všechno organizační zázemí, podílí se na asistenci k průvodcům, kteří jsou dnes tady. Škola také připravuje kurzy průvodců, kteří mají svou důležitou úlohu i v době internetu a sociálních sítí. Důležitý je osobní kontakt, osobní přístup a to ta technika určitě nezajistí. Při třídenním setkání došlo i na prezentaci nejnovější marketingové kampaně jižních Čech nebo diskuzi o aktuální situaci v turistickém ruchu. A kdo zejména míří do regionu mezi Dunajem a Vltavou? Je to zájem především ze strany amerických hostů, kteří jezdí po Dunaji na výlety, ale jsou to samozřejmě hosté i z Asie, kteří přijíždějí a ten region navštěvují celkově a ty hranice mezi jednotlivými zeměmi je příliš nezajímají. Chtějí vidět i něco jiného, než jsou ty profláknuté metropole, do kterých přijíždějí obyčejně, chtějí další obohacení programů. Dopad koronaviru na cestovní ruch nebude zanedbatelný. Jen u hotelierů na území turistické oblasti Budějovicko-Hlubocko by se mohly tržby za první pololetí citelně snížit. Podle odhadu by se za první pololetí mohly ztráty hotelierů vyšplhat v destinaci Budějovicko k nějakým 90 milionům korun. V loňském roce se na jihu Čech ubytovalo zhruba 1,8 milionu turistů, z toho 650 tisíc jich bylo ze zahraničí a zhruba polovina jsou Asiaté, kteří teďka chybí. A některé oblasti jsou zasažené aktuálním výpadkem víc, u některých to není nic znatelné. Ty hotely, které byly zaměřeny na skupinové zájezdy, tak v podstatě mají 40 až 80% výpadky. Turistický ruch má pro ekonomiku kraje značný přínos. Dohromady jsem říkal pro veřejné rozpočty zhruba 130 miliard, z toho 8% je z Jihočeského kraje. To znamená 10 miliard ročně vygenerováno do veřejných rozpočtů v multiplikaci jenom z Jihočeského kraje. V případě, že budeme mít 30% úbytek, tak jsou to 3 miliardy, které prostě tady na jednou nebudou. Jihočeská centrála cestovního ruchu chce pozvat na jih Čech domácí turisty. Ať už je to pěší, ať už je to cyklo a v podstatě i z hlediska toho, že v jižní Čechy nabízí i rekonvalescence v rámci dýchacího ústrojí, takže si myslím, že ideální podmínky pro to, aby Češi dorazili. My zatím máme sebráno 60 hotelierů a 25 stravovacích zařízení, kteří si zažádali v podstatě o to, aby jsme s nima víc pracovali právě s ohledem na situaci a s nima budeme připravovat tu kampaň. Aktuální situace bude i velkým tématem konference o cestovním ruchu TravelCon, která se uskuteční v Českých Budějovicích 23. a 24. dubna.